pokračovat v pátrání v oblasti. Nic lepšího na práci stejně nemáme tady. Takže se zrychlíme čas. No, tady velký konvoj, jo. Bych plul tadyhle směrem, tak ho teď mám. Hele, chodní loď. To je určitě nějaká rybářská, co? No jasný. Takže tady u těch, u toho břehu, ty rybářský lodi japonský jsou hodně, no. Prostě plujou kolem pobřeží, že jo. A loví ryby. Tak. No, tak jedna věc, která často v této hře děláte, plujete cik-cak, cik-cak a doufáte, že potkáte nějakou zajímavou loď a ne rybářskou. Vlastně tyhle ty pěšně tady vyhnu. Protože jako taky samozřejmě jako ve skutečnosti ponorky často vypluly na hlídku a za celou hlídku třeba nepotkali jedinou nepřátelskou loď nebo nepotkali vhodný cíl, takže se třeba z hlídky vrátili, protože jim došlo palivo nebo došlo docházet palivo a nepotopili nic. To se vám tady také může stát, když to hrajete na ty vyšší obtížnosti. Hele, zase válečné lodě. To jsou zase, oni se tady asi určitě despawnou. No, oni asi plujou moc rychle, ty já nedoženu. Mám pokračovat. No. Zapluje rychle a problém je u válečných lodí, že oni jsou rychlejší než ponorky. To znamená, že jakož ona pluje rychle, tak já se prostě nedostanu před ní do té palebné pozice. A skutečně střílet torpéda jako na nějaký tyhle ty vzdálenosti není možný, jakože se trefíte, jo. Protože dráhu toho torpéda ovlivňuje i prostě mořské proudy a všechno, jo, ta hra s tím počítá, tady jako taky, když vystřelíte to torpédo někam, přesně si ho zamíříte všechno, tak dost pravděpodobně nedoletí tam, kam jste chtěli, protože prostě v reálu taky nešlo. Jo, dneska třeba na ponorkách, nebo už 20-30 let jsou na ponorkách samozřejmě pokročila torpéda, která jsou řízená počítačem a oni si vlastně štelujou opravdu ten směr, aby trefili přesně to, co bylo jim nastaveno. Ale tyhle ty základní první torpéda, to byly prostě pouze tuby, ve kterých ve špičce byla spouštěč, roznětka, detonátor, ta hlavice se s tím TNTčkem a vzadu vlastně v té tubě už bylo jen ten stlačený vzduch nebo baterie a potom vzadu prostě ten motorek, nebo tady ta malinka, ten lodní šrček, že jo, který to poháněl a to bylo všechno. Takže prostě, když jste to takhle poslali do vody, tak jste teda mohli určit, že třeba právě to torpédo poletí těch 200 jardů, 300 jardů rovně, potom třeba otočí se o 300 stupňů nějakým, o 30 stupňů doleva doprava, nebo kolik chcete, a potom zase popluje rovně, nic víc to prostě neumělo. Což měli takhle všichni torpéda za druhé světové války. Samozřejmě byly potom i ty naváděný, akusticky nebo magneticky, nebo podobně, ale to přece jenom taky, jako když jste někam poslali nějakým směrem, tak to prostě ty mořský proudy tomu změnili ten směr po chvíli. A nebo se v horším případě zaseklo to torpédo, ta změna úhlu, ono začalo třeba plout v kolečkách, ale obchodní loď. To taky stávalo, a i v téhle hře se to někdy může stát, že máte vadný torpédo a vy mu třeba řeknete, uletí, že jo, těch 200 metrů nebo kolik upluje, říkám uletí, ale upluje. Potom třeba se o 4 stupně odchýlí a potom se popluje rovně. No a ono se stane, že se třeba mu to kormidílko tomu torpédu zasekne a ono začne dělat kroužky. Jednou se mi stalo, ne jednou, dvakrát se mi stalo, že jsem torpédem trefil sám sebe. Protože jsem ho vystřelil, ono se zaseklo, udělalo kroužek a trefilo mě samotného. No to bylo nehodně nepříjemné. Zase rybářská loď, ty mě nezajímáš, mě jde na ten zvukový kontakt. Ha, dvě rybářské lodě. Se můžete zblízka podívat na Američany. Tak. Tohle to je nuda, že se potopím další loď dělem, no protože bych taky ne. Tak. Rybářský lodě nikdy nejsou vyzbrojený, že jo, takže ty ani nekontroluju. Ale loď by potenciálně vyzbrojená být i mohla. To je tlačítko. Být i mohla, proto se na to musíme podívat, ale takhle loď zase potopím dělem, no tak jako. Já proto chci ten konvoj, protože já chci prostě prosníkovat si k konvoji a potopit mu pár lodí a potom zrhnout, tak jak se to v reálu dělalo, protože to je poslední věc, kterou jsem tady vlastně ještě neukázal z toho všeho, co za ponorkama se dělalo, že jo. Tak, blížíme se, tak nikdo po mě nestřílí, takže je neozbrojená. Tak, můžeme se jí identifikovat. Tohle to je zase docela velká loď, už je dobře. To byl dobrý zásah. To byl dobrý zásah. Tak, to není. A dobrá. Takže by to byla tuhle.
Ne. Jo. Můstek ne, ten můstek je moc malej, ten má vyšší. Tohle to můžu být. Proti tomu komínu poměr velikosti toho můstku to odpovídá. Tak jo, bude tadle. Tady ty záchranný čluny u toho zadního komínu, jo, to taky odpovídá. To bude ono, stará velká nákladní loď. A dobře se borci teďka trefujou. Yes. Jo. Dobře se trefujou, musím je pochválit. Trefujou se pod čáru ponoru a ne do toho jako idioti. Se určitě vyspali. No, ten jeden aspoň. Ne, oba. Míň unavený a... Hled, jaký to má dobrý vliv na ně. Taky samozřejmě morálka vaší posádky tady je taky, o tom jsem ještě nemluvil, a samozřejmě když se dlouho na moři nikoho nepotkáte, nebo naopak třeba nepřítel vás poškodí a vy nikoho nepotopíte, tak vaše posádka má i morálku a samozřejmě to taky ovlivňuje jejich efektivitu. Já jsem teďka byl úspěšný, potopil jsem několik lodí beze ztrát na mý straně, v konci se mi nepřítel ani nedotkl, sice jedné ty barely s těma bombama, jsem ho lipnul palbu. Tam něco sfajerovalo hodně. Ale u těch lodí se to dá pochopit, protože jsou pravděpodobně naložený něčím vojenským a plujou nikat nikam, takže... Jo. Ale jsou tady i lodě prázdný třeba. Jako já potkávám plný lodě zjevně, jo. Ale jsou tu i lodě, do kterých prostě střílíte, ona se prostě potopí, nevybuchne, jo, nějaký zakladným způsobem, protože třeba prostě prázdná, je to jenom loď. Takže může tam třeba bafnout palivo, to jo, když mě hořet, ale žádný výbuch. Tak. No, tak tohle to má za sebou. Ty tady z toho mají táboráček. To je s pěkným výhledem. Můžu být rád, že jsem s tím neudělal to samý. Jenom trošku v menším, protože jsou menší. Tak, můžeme plout dál, no. Tak zase nesmím zapomenout oddíla odvolat posádku? Nevím. Kdyby to fakt puštěl ten konvoj lepuje odsaď pryč. Tak museli být solné přístavu, ta hovada. Ale zase, kdybych do toho přístavu připlul, tak oni by tam ty lodě nebyly. No, to zase ta hra nedělá. Ona prostě ten konvoj pluje k přístavu, tam se despawne a zmizí, že jo. To je prostě jenom kvůli tomu, že v té době, kdy se ta hra dělala, prostě procesory nezvládaly tolik. Co jsi ty rybáři? Proč já nechci potkývat to ty rybáři? To je tím, že když se ta hra dělala v té době, tak prostě ještě nebyly procesory, které by utáhly tak velký počet cílů na mapě. No což proto mě mrzí, že prostě teďka se nedělají další ponorkový simulátory prostě s lepší grafikou, s dalšíma ještě pokročilejšíma možnostma, nebo klidně i nějaký, já nevím, simulátor s modernějšíma atomovejma ponorkama, jo. Prostě to se neděje, jo, to je škoda, prostě Sunhunter 5 není simulátor, to je tam, i když si hraje na hra, stavíte plnou obtížnost, tak kvůli spoustě špatným prvkům ty hry je to spíš arkáda, jo. Takže jako je to špatný a je to škoda. Nebo že se třeba neudělá i jiný simulátor. Známe World of Warships a podobné věci, to jsou prostě hraní z multiplayeru, že jo, s arkádovými lodičkama. Vypadá to sice fajn, zastřílete si, ale OK. Ale třeba takový nějaký simulátor, ať už z druhé světové války, nebo později z 50. 60. let, 70. klidně ještě taky, prostě kde byste měli bitevní lodi, kde byste měli ty torpedoborce, ale byl by to simulátor, že byste to tam prostě všechno ovládali, veleli tomu, třeba nedej bože, že byste se po té svý vlastní lodi jako kapitán mohli i procházet mezi těma jednotnými stanovištěma, víte, tak by to bylo super a nikdo takovou hru neudělá, ale já si myslím, sakra, o to by zájem byl, teď to by se kurzina prodávalo, že úplně prostě vidím jen to marketingový video, jak prostě ukazuje to, jak jste ten kapitán na té svý lodi, můžete tam procházet jí, můžete dělat ty ubikace a podobně, potom jí velet, prostě já na ní ovládat ty jednotlivý zbraně na ní, že jo, všechny ty baterie prostě směřovat, jo, vjezdit do přístavu, se přezbrojovat taky nějakým způsobem, si vylepšovat tu svoji posádku, ale to všechno je super a myslím si, že kdyby se taková hra udělala, zájem by o ní byl, ale prostě, nevím, poslední roky se víceméně pořád jenom dělají rebooty starých věcí, ale nějaký takovýhle nový věci se nedělají. A spousta těch věcí v minulosti autoři je chtěli dělat takovéhle různé zajímavé hry, ale nemohli, protože na to ještě tehdy nebyl počítačový hardware, nebyla to na tom grafika, nebyl na to lidi. Dneska, když už to všechno je, tak se ty hry zase nedělají, protože nejsou peníze na takovýhle tituly, aby se udělaly, jo? Nebo prostě ty, řekněme, ty
lidé v těch velkých herních společnostech, který stojí na těch penězích, jako Activision, EA, Ubisoft, prostě nějakým tím herním studiím ty peníze nedají na dělání takové hry, protože si prostě nejsou jistý tou finanční návratností, protože takové hry prostě se nedělají, proto radši budeme dělat pořád okolo Battlefieldy, Call of Duty, Assassin's Creedy a tyhle ty zaběhlý série, které víceméně jsou furt a jen o tom samým, ale nic extra novýho, že jo, protože se to furt recykluje dokola. Jo, ale škoda, prostě si myslím, že i o takovýhle hry rozhodně by zájem byl a nebyl by o to zájem určitě malej, ale nedělaj se, je to prostě smutný. Třeba podobně, jak jsme se taky s Radkem bavili o tom, proč není nějaká hra na tématiku Hvězdné brány, taky velká škoda. Také myslím si, že by se to prodávalo, že by o to zájem byl, a i pro ty lidi, kteří nejsou třeba fanoušky Hvězdní brány, tak jenom o nějaký ten zajímavý gameplay z toho, kdyby se udělal. No. Tak, máme tady další konvoj, který vypadá víceméně stejně jako i ten, co jsem potopil zde. Takže opět dvě válečné lodě a jedna pěchotní. No to vypadá, že tady asi dneska na nic lepšího štěstí mít nebudu. No. Tady Topijský záliv opouští nějaká konvoj a jinak tady no, jinak hlavní prostě největší tah obchodních konvojů je zde, protože tady teďka Japonci tohle to dobývají. Že tady směřuje hlavní zásobování, tady je to trošičku teďka takový jako méně podstatný. Jo. Takže nic, takže se pustíme do tohohle konvoje a uvidíme, jak budeme úspěšní. A ano, obchodní loď, takže uznáme směr konvoje, protože ty válečné lodě ji doprovázejí na tom jejím kurzu, tak. Bude určitě nějaký pěchotní transport. Tak. Žádáme velitelství o rozkazy. Tak. No a teďka já mám poměrně solidní už úhel, řekl bych. Že ani nebudu muset nějaký extra předplouvat. Já mám 1600 metrů, no i když. No. Nevím, jestli se stihnu dostat. No možná ne na tu válečnou loď, ale na tu obchodní bych to mohl stihnout. Takže já to uložím a poplujeme ještě trošičku dál. Takže teďka je přece jenom už noc, je tma a já jsem k té válečné lodi čumákem, ne bokem, takže teďka si mě spíš nevšimne. Doufám. Tak, ještě furt mi nepřišla odpověď z velitelství, takže ještě furt se nemůžu úplně ponořit, ale už teda začneme dělat přípravy minimálně. Díváme se na ně. No tak, sakra, už mi odepište. Tady už si myslí, že bych měl napadnout eskortu, abych následně potopil hlavní cíl. No to je víceméně to samý, co jsem udělal poprvé, když mi řekli, že se na to mám vykašlat. Udělal jsem vlastně to samý, nechtěně. Dobře, no tak prostě je potopíme, dobrý. Tak hlavně jsem to dostal ještě úkolem, což samozřejmě v rámci mechanik hry, když ten úkol splním, tak a vrátím se na velitelství, tak mi to přinese nějaký další prestiž. Tak teď už se potopím do periskopové hloubky. Moře je stále klidné, takže můžeme do 19 metrů, ne do 18. Zpomalíme na 2/3. Tak, vysuneme periskop a podíváme se. OK. Že tu se toho moc neděje, jenom komenty. OK, takže v pohodě. A přiblížíme si k našim cílům. Tak, teďka lenta loď už mi upluje, tu torpedovat nebudu moc, ale to mě nevadí, protože já, pokud se mi to povede, zaútočím torpédy až na tu lentu, což teď mě zajímá hlavně. Tak, nicméně jsou ještě ode mě dost daleko, tak možná přejdu na standard, snad by mě furt ještě neměli slyšet. Tak jo, nejdřív si identifikujeme, když už máme tuhle tu kartu, ano, co tohle to je za loď, takže to je pěchotní, to je úplně jasný, to je Tadle. Jo. Malý moderní osobní parník. Klik. Výborně. Tak, teď ještě identifikujeme ty vojenské lodě. Ne. Jsme špatnou stranu, je to nevče. To není dobrý, než si mě asi všimli, jak jsem zrychlil. Ne. Tyjo, oni mají nějaký schopný posádky, co se týkají v tom odhalování. Jsme od sebe, no, všimli si mě, jsme od sebe daleko. Na 3 kilometry téměř jsem zrychlil na standard a oni už mě slyšeli.
To jsou hajzlové, tyjo. Já chci udělat sneaky útok, jak to má bejt, a oni mi vždycky odhalej předem, tyjo, jsem moc brklej, no. Okej, okay, tak ne, minulovka to není. To bude zase nějaký kapot, mě to zase určovat. Ale my tam dáme třeba zase, že je to tenhle. Však to změníme. No, půjde na mě, svině. Ta druhá je tady, to znamená... Budeme zase muset manévrovat a potopit je. Protože samozřejmě, teďka bych se potopit do hloubky 70 metrů, dát jedna třetinový tah a odplout, jak by se to reálně mělo udělat, ale to vás určitě nezajímá, takže... Takže já zrychlím čas. Mám to točit doprava, aby jsme zase udělali na ten manévr, co jste už viděli, ta druhá jde po mně taky. GG, takhle je to ona. Jo, tady tvar, vidíte, tady se dívám teďka na tvar těch stěžňů a ten odpovídá. Takže vím, že je to ona. Je to se tenhle ten torpédoborec a... Tady vypadá, že je jinej, kobra je jinej, ale zatím mu přiřadím tuhle informaci jen tak jako placeholdera a... Tohle, jinak vidíte, že na mě svítí reflektorem, většinou si vidí můj periskop, možná. Mě trošku osilňuje, ale říkám, tady nejsou ty HDRka nějak přehnaná, takže je to v pohodě. Tak. Takže bych hrásil pohotovost, ale já na to kašlu. Nejhorší mě potopí, že jo, co se mi horšího může stát. Tak, zasuneme periskop. By the way, co nějak buglo, tady by se na ty... To možná dělá ten grafický mod, ona by se mi tady měla ukazovat značka na vodě, kde je moje ponorka, abych ji byl schopen nalézt. A ona se teďka neukazuje. To znamená, že to možná buguje ten grafický mod, to jsem si nevšiml, no, ale to nevadí. Mám ještě trošku přiblížit. Tak za chvilku budu nemuset zrychlit. Vidíte, že já nepluju rychle teďka, protože je to zbytečný, to bych zbytečně zatěžoval motory a baterie. Já zrychlím až poslední chvíli, kdy ona prostě ta, díky tomu ta loď neodhadne ten manévr a jak vlastně já jí... Ona mě jakoby nedokáže doplout. Tak, jinak půjdeme potom střed ze předního torpédometru, takže otevřeme jedničku, nastavíme 2 metry. Tak... Nastavíme si tady, no to už tady máme 12 metrů, ona bude mě přeplouvat, jak to bych, tak už se musím rozeplout. Tak, okay. Tak slyšíte, říká to ten zvuk, jsou to její její sonar aktivní už. Tak teďka je tma, že vám tak jako moc pěkně neukážu, jak mě přepluje, protože je sakra houby vidět. No, víc se mi spíš štěstí na to, že na mě útočí v noci, než ve dne. Co se dá dělat? Stáváme ostře na pravobok. To je tma. No. Ale. Myslím, že to vypadá nadějně. OK. Tak já to kormidlo vždycky rovnám na konci už. Kvůli tomu, že... ...tom půjdete malinko rychleji. Okay. Jo, to vypadá špatně tohle. Jsem to upload, ale to prd vidět to je. Půl za to. Ponorka se trošku chryje, ale to zvládnem. Tady chlapy úplně v pohodě. To je normální, že jo, to už známe. Tady jsme zásah. No. Jak to jsou taky ty nový zvuky, takhle nezní ty defaultní výbuchy ve hře. Tak. Zpátky do periskopové hloubky a jdeme ji potopit. OK. Tak. Děkuju, už bych chtěl na tu vodu do 19 metrů. Tak to si nastavíme. Tohle si připravíme. Kde pak je? Tady je, ne, ten měsíc. Sakra, kde je? Ona už je přede mnou. Ha, sakra. To není dobrý, ona se tam dostala rychle, než jsem čekal. To není. This is not good. What?
Nastavit přesně. Tak, pálit jedničku. Jo, ty si ho všimla, chce se vyhnout, ale pozdě strhl kapitán kormidl na pravobok a přímo na střed. Jo, tohle to je přesně ta chvíle, kdy ty torpédoborci jsou v hajzlu, protože jsou asi 500 metrů před mojí přídí, což je prostě, když tomu torpédu zastavím rychlost, 46 uzlů, takže jeho maximální. Já jsem si říkal, proč furt slyším ten hajt. Sakra, já jsem si říkal, proč furt slyším ten sonar. Ona se zapomněla tu druhou. Hej, to není dobrý. To je špatný přímo. Už nestíhnu. Tak jestli teďka hodili ty sudy ve správnou chvíli, tak je po mně. Dobrý. Že oni je hodili před a po. No dobrý. Ne. Zpátky nahoru. Wow. Vidíte, se zakecám, zapomenu, že jsou dvě. Že těch 500 metrů, když nastavím 46 uzlů, tak ty torpedo jakoby ujede tak rychle, že ta posádka nemá šanci udělat nějaký protimanévr proti tomu. A proto oni, je proto je úplně v pohodě, teďka potápím. No, protože oni teďka jakoby ty torpedoborci dělají ukázkovou chybu toho, co by neměli dělat po tom, co najdou na ponorku, když její přibližnou pozici zhodí na ní ty sudy. Jo, potom oni se právě mají odklonit a když je jich v tom konvoji víc, tak ty další mají svými hydrofony a sonary poslouchat, jestli tu ponorku trefili těma sudama, jestli ji teda zničili, anebo její další počínání. A ne, že se ta loď vrací nejkratším směrem k tomu, aby se zjistila, kde je. Co to bylo za výbuchy, to hází další sudy. No, nechci 20 metrů, nechci 19. Vidíte, teďka mi tady nevidím, že mi tady přesně periskop je na hladině, na úrovni hladiny. Ježiš, ona je zase přede mnou. Počkej, tohle to není ta samá třída, ne? Jo, to je jiný tor... Počkej, nebo není? To je ne. Je to jiná, ne, je to jiná loď. To je jiná, než... To je tadle. Nebo... Prčic, co to je za typ tohle? Podáme tadle, uvidíme. Já už musím střílet torpéda totiž. No, bude hodně nepřesný. Čekaj, je otevřený, ho už je otevíráme. Dobrý. Jo. To mám hodně nepřesný údaje teďka. V tom TTDčku. TDCčku, pardon. Torpedo data computer. Jo. To se mi teďka nepovedlo těžce. Ale je tam fona, je to ten typ. Akorát, že já teďka nevidím správně tu výšku jejího stěžně, tudíž... No, teďka už to netrefím. Ale to nevadí, protože mám ještě zádový torpedo meče. No. Zde je správný úhel, takže dvojku zavřem. Tak, teďka dáme kormidlo ostře doprava. Rozepluju se plnou rychlostí. Teďka to torpedo pošleme po týhle smyčce. Takže ta druhá alternativa. Stavit. Ale proč pořád mi to detekuje? Že? Jak si to? Dávám špatně, to je jako bych měl špatně identifikovaný typ. Ale to je tady ta nástavba, to je správná typ, co jsem našel tu loď, myslím teda. To je v skutečnosti dál, než mi to ukazuje tu pravítko. Co mi líbí? Uvidíme, jak si bude ta loď počínat. A teďka to torpedo střílet nebudu. Asi počkáme, jestli to bude dál točit na mě. Protože teďka už se ode mě dostává na takovou vzdálenost, že by mohla změnou kurzu vlastně uhnout tomu torpédu. Takže vlastně teďka a počkám, no točí to za mnou. Tak bych předpokládal, dobře. To znamená, teďka po ní to torpédo teda pošlu už. Proč to furt? Ten stěžeň dávám dobře. Jsi se to nám úplně srovnaný dokonal, ale stejně. A ona zrychlila. Ona zrychlila a vidí perisko. OK. Je zase zpomalila, jo? To už je vidět. Ona teďka manévruje, protože si uvědomuje, že bych jí mohl ohrozit.
No. Tak vyzkoušíme. Jo. Dobře jsem to odhadl. Ona to torpédo nevidí, protože na to nereaguje. Ha, ha, ha. Docela zaměstnaná jinýma věcma. Ale? Leco? Torpédo minulo, ono jí podplulo. A je. To je možný, že teďka torpédo možná bylo vadný. Což je docela prouser. Že to torpédo možná bylo vadný a nedostalo se do té stanovené hloubky. Možná prostě selhalo, to už teďka nezjistíme, ale tohle to se trefilo, takže pohoda. Tohle by jí mělo potopit, protože torpédoborci samozřejmě jsou sice válečné lodi, ale jsou docela malé a ten jejich trup není příliš chráněný, takže jedno torpédo je většinou potopilo. Sakra, ale... To nevypadá, že by se ještě vzdávala. To torpédo, co jsem vystřelil předtím, jí mělo trefit. Já si myslím, že by jí trefilo, ale je prostě několik důvodů, proč možná selhalo. Ale tyjo, teďka jí tohle možná nepotopí ještě. Ale se možná potopí za půl hodiny, ale ještě zatím se se mnou se stále bojovat. Takže, což mi se samozřejmě nelíbí, takže... Já se k ní samozřejmě natočím se pod úhlem 90 stupňů. A zrychlím. No. Ne, ona zastavuje, ona už po mně nejde, ona už má dost, podle mě. Ona už mele z posledního. Se vrátíme do periskopové hloubky. Yes, sir. Jo. Se... No, děkuju, že jste mi to řekli. Tak. Jinak, co jsem ještě neřekl na začátku k těm addonům, já jsem si je částečně upravil, jo. Já ty addony třeba zvukový nemám použitý úplně kompletně celý, já jsem některé věci z nich vyházel. Tam jsem se všimla. Ale já mám takový dojem, že to jak jsem jí trefil, taky vyřadilo strojovnu a nejdou jí motory. No tak pošlem ještě jedno torpédo. Šmara, počkej, tak jo. Na to myslí vážně, no tak jí dáme minimální ponor. Okej. Okay. Hagoři, když už jste mrtví. Spáchejte se puku za to, jak jste leví. Nestřílejte po mně. Jak neznámý. On by to označilo ty plodě, když jsem byl moc dlouho pod vodou. Šmara, vy se to jednou trefíte a mi to se ustřelí periskop, a co potom? To mi nedělejte tohleto. Napříč. Musí být příjemný mít rozbitý motory a vidět, jak se k vám blíží to torpédo a vidět, že teď opravdu už ten motor zvuk. Povada! To je fakt jenom trky. Já už je musím sundat. A to torpédo se nebude vadný nebo něco? Ne. Tak jedno dostalo na levobok, druhou ránu torpédo dostalo na pravobok. No to stačilo tomuhle torpédoborci opravdu už. Okej. Okay. A my se mám splněnou. Ale zbývá nám tady ještě stále ta obchodní loď. Tak já si myslím, že tohle to už k dnešku stačilo. Protože už se nám blíží 23. hodina, takže už to tady pomalu budu balit a vracet se na základnu. Takže, když máme ještě dost torpéd, no tak si potopíme torpédy i tuhle tu loď, protože už pravděpodobně nemám na co šetřit. Takže máme plný tah, baterek máme ještě dost, změníme na plánovaný kurz a to sem. Zrušíme ty další, to jsem přesně nechtěl, zrušíme ty další waypointy, tak, no, tohle posledního chudáka, který se teď snaží utlout, potopíme. Tak, a dozvíme se o této lodi nějaké informace tady z naší knížečky. Nás teďka hlavně zajímá ponor. 8,6 metrů, to je trošku něco jiného než ty torpédoborci. Tak, otevřeme opět torpedomet 1. Nastavíme hloubku 5 metrů. Otevřeme torpedomet číslo 2. Nastavíme hloubku 5 metrů. V jedničce máme plnou rychlost, ve dvojce máme plnou rychlost, kontaktní rozbušku i zároveň magnetickou necháme zapnutou. Tak, tahle ta loď pluje tak 6 uzlů typuju. Což si za chvíli ověříme. A je pode mě pod nějakým úhlem, tady si za chvíli zjistím. Tak. OK. Víceméně. Teďka je mi dokonce správně natočená. Tak. Jestli jsem na ten periskop sakra s horizontem, jenže ona teďka zjistí, kde je horizont, v té tmě není úplně tak jednoduchý. No, protože ano, to už máme správně. Tak, máme
malinko teďka mění kurz. Ano, točí, točí a teď zase ode mě. Pluje rychlejš, pluje nám možná i 9 uzlů. Tak, teď se k ní pěkně přiblížíme pod vodou. No, 9 uzlů možná se nepluje, to jsem možná přehnal. No, jestli mezi 6 a 9 to bude, ale zcela jistě. Možná 8. Tak já bych zase, kdybych neměl ty značky na mapě, tak bych to musel tady odhadovat a počítat, že jo, v rámci posunu tady, jak se posunula v čase. Ale to se teďka díky tomu se to nemusím tady s tím zdržovat. Tak, tady mám ty značky, takže prostě si to jen takhle poposouvám a musím to teda manuálně nastavovat. Na tuto obtížnost, kdybych to hrál s automatickým zaměřováním torpéd, tak by stačilo vlastně se podívat na loď a vystřelit torpédo, protože všechno by se zadalo automaticky. Tak se dostáváme do vhodnějšího palebného úhlu. Takže teďka, ona to tečí teďka stále ještě ke mně, už jako je vidět ten její manévrovací vzor. Takže teďka vím, že já mám vhodnou chvíli k tomu na ní za chvíli zautočit. Si to jednou potvrdíme. Tak ano, dobrý, točí stále ke mně. Tak a vyšleme první torpédo, nebudeme posílat jich víc. Aktuálně je to zbytečné. Tak, rychlíme čas a dala jsem ho, nastavil jsem ho dobře. Tak. To byl dobrý zásah. Tohle jí přepulilo. Ano, tak jí to trefilo 5 metrů pod vodou, přímo na střed do konstrukce a loď to spulilo. No, ok. Tady musím ho podívat, no. Jo. Tady to torpédo něco podstatného vykouslo, tak říkajíc. Job done. Toto měla hodně rychlý. Tak, no a teď už, sice jsme tady stále nesplnili hlídku. Hlídkujte, tyjo, co si tím jako představujete, já už jsem tu hlídkoval dost dlouho. Máte smůlu, se vracíme na základnu. Tak, sem. Sem. Tak. Teď se tady točíme. Vynořit plnou parou vpřed. Tak. Vlatat značky. A půjdeme domů. Zasunul periskop, to jsem ještě ne... A už jsem to zasunul. Dobrý. Tak. Úspěch nad úspěch. Na plus torpédy. Na zádi máme poslední 4 a na přítí ještě jich je dost, takže chodíčka klídeček. No, tak teďka už asi, nevím, jestli ještě na něco narazím, uvidíme, tak rychlíme čas. To je se rybářská, jasně, to mě nezajímá. Tak a teďka už bych konečně mohl zapnout to rádio, vidíte, než jsem to tak dokonale pořád zapomínal, tak. The transport ship General R.T. Frank was sunk by a Japanese submarine just north of Kuala on the island of Hawaii in the channel between Hawaii and Maui. The transport has been used prior to war to transport U.S. Army troops and dependents from Honolulu to Hilo for R&R and KMC in the volcano area. It was a small ship and the torpedo demolished it. There were no survivors. Okay. Dáme tam jinou frekvenci, jo, to je dobrý. Jo, jdeme domů. Tak jsme to vlastně potopili, se můžeme podívat, ne? To je špatné tlačítko. Docela dost, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lodí, ještě žádná letadla, teďka jenom ještě posadat ty letadla, ha. Ještě se cítíme nějaký to letadlo sundat. Okay. Zrychlíme. Baterie jsou dobité. No, teď jsem směřil obrovský konvoj, no určitě, ty ve. Letadlo, to nikdo nečekal. Dobrý, takže tohle posádkáře můžu rovnou dát k Ačku. Tak jsem unavený, hajzo. Co se dá dělat? Sejme Ačko. Pálit na blížící se letadla, pálit na malou vzdálenost, pálit bez rozkazu a osazovat to ještě nebude. Letoun, ha, to uložím, ne načíst, uložit prosím, to by bylo nepříjemné se překliknout, tak. A ha, sestřelíme ho, cítím se na to. Jo,
Tady nám k tomu správná muzika dokonce. Je. Co šikovný ty moji hlídkaři už si ho všimli, já ho vůbec nevidím. To už je hodně blízko. Dívám se na správnou stranu. Já myslím, že jo. Rovno je hodně vysoko. Aha, to bylo ještě víc, než jsem myslel. Hele, Magore, on po mě střílí zadním střelcem. Hajzl, počkej, on se určitě vrátí. Až se vrátí, tak mu to nadáme. Víme čas. Ha, už se vrací, už se vrací. Kouka se střelče, já vím, že jsi unavený. No. No, hele, baflo to. Tyhle, co to na nás zkouší, ty, ale jo, má tam bomby, má 6 bomb. Ještě Wolf mu to lítá, hajzlovi. Počkej, máš tam hajit explosiv střely, no? Počkej, dál třetí nálet, teďka nás hodí ty bomby, ty, já už to vidím, to bude ponád. Jo, ten lítá fakt hodně, taky výšky. Furt nemá dost. Jako sem tam se i trefím do něj zjevně podle těch trasírek. Já jsem si k tomu sedl klidně sám, ale tam je ten problém, jak už jsem ukázal v předchozím videu, v předchozím livestreamu, že ono, vy se s tím dělem totiž ve mnoha chvílích nevytočíte, ani si nevidíte, jo? To je jakoby bug postavení kamery na toho díla, takže ve mnoha úhlech vy prostě po něčem nemůžete střílet. Nemůžete střílet, protože prostě nevidíte, jo, jako hráč, tam prostě je lepší nechávat to AIčko, jo. No tak počkat, já ho prostě sum. Ne, spadlo do vody, ej, zrovna jsem se nekoukal. Jo. OK. Pojdem dál. Chudák, ani ty bomby se. Tak tentokrát se to dokonce ani tak nekouše, jde mi to na 150 fps s 8192x zrychleným časem. Takže dobrý. Tak jo, tak připlujeme do přístavu. Nevím, možná se dostanu medaily, možná někoho už budu moct na své lodi povýšit. No a potom bude čas ještě na nějakou tu závěrečnou talk show. Pokud jsem vám v průběhu na něco neodpověděl, na nějaký váš dotaz, tak když tak napište znova, možná jsem to přehlíd, protože přece jenom jsem se soustředil taky na hru, že jo? A potom bude čas to zabalit a samozřejmě vyjdou záznamy. Ale velká voda, poplach, to je dobrý. Tady koukám tu diskuzi. Jakoby jde o to, že na Unreal Engineu si myslím, že bude udělat jakákoliv hra, jako na teďka na posledním Unrealu. Ten je tak dobře udělaný, to je tak skvěle navržený engine, že tam jde udělat opravdu cokoliv. Říká se, jak se to začalo trhat, to se začaly jakoby načítat lodě v přístavu a ta hra potenciálně někdy může i crashnout, když moc rychlenej čas a vy a načítají se objekty, takže hej, načí vždycky zpomalte. Ona je mlha. A já jsem se těšil, že přistaneme v přístavu, já vám ukážu třeba bitevní fotku, která tam zrovna kotví, ale ona je mlha. Je taková mlha, že dokonce vidím tady skrz svého hlídkaře, ale to je udělaný schválně, abyste viděli, to udělali ten patch,
protože vy se jakoby na tom můstku nemůžete procházet a nemůžete si stoupnout tam, kam byste chtěli, tak oni potom v jednom peči udělali ty posádkáře průsvitný, jakoby průhledný, abyste skutečně z těch pozic viděli, když už se tam nemůžete osobně pohybovat, takže jo, to je schválně, to není bug, jenom abyste viděli. Mlha. Padla mlha na nás. No tak nevadíme. Ještě, že máme mapy. Máme dokonalou navigaci z map, která nás vede. To by měl pít vodách, ale povídejte. Jak teď už můžu dávno zakotvit, už se mi tam objevila značka, ale tak ještě si tady doplujeme do Perlové zátoky. Teďka jde maximálně zrychlit čas 4x z toho důvodu, že jsem za A v mělkých vodách a za B blízko je pevnina, tak vlastně hra má takovou protekci, že vám nedovolí zrychlit čas. Kvůli tomu, abyste třeba nějakým omylem nenaprali to do pevniny. Vidíte, já jsem opravdu hodně blízko pláže, no co s tu mlhu to moc jako vidět není, ale to tak. Já se fakt nebude nic vidět dneska. No. Zkusíme přiblížit trošku blíž. Vlastně já mám molo tady. Tady jsou ponorková mula. Proč jste si všimli lodě, jo? Co jste borci? Počkej, vedle mě byla loď? No jo, loď, hele! Hej! No, to se říká viditelnost k ničemu. Jo. Tohle to půjde. Ty bláho, ale tak tam bych nechtěl lozit. Ty brdě, dokážeš si představit tam lozit po tom žebříku nahoru, tak... Tak aspoň zase na té hlídce mají výhled a mají tam střechu, takže na ně neprší, ale... Sama kačka. Tyjo, tu je proti leteckých asetů, no, tak ochrana proti. Okej. Okay. Vůbec co za třídu tohle, toto je. Já musím... se podíváme, to bylo, to byl nějaký lehkej křižník. Lehký křižník Omaha. Ano, lehký křižník Omaha to byl. 1150 tun výtlak. Přesně 41 35 kusů, maximálně rychlost, OK. Ha, to je ta nová loď. Hej, letadlovka, kotví. Takže ještě v tom Silent Hunteru nebyli tak důkladní, ale napsali se název těch lodí, že tady bohužel není. I z takovýhle podobných letadlovek Il-2 Šturmoviku jsem zlítával v kampaních, to pak i sranda. Parka jsem to rodí taky napral, když jsem dál potom za Japonce vzeru. OK, tak aspoň něco tady vidět, jsem tam mimo mlhu. Minulovka. Jo, potopit letadlovou loď japonskou, to bych taky mohl tady v nějakém streamu. Ale to musíte mít docela štěstí na to jí potkat. Jako takový velký vojenský konvoj. These days, you really ought to be buying rich golden Velveeta in the 2-pound size. So you'll have plenty for snacks and also to melt for economical meatless main dishes. Remember, smooth melting Velveeta helps to supply the protein you expect in the main dish. But the price is low. Nekotví žádné velké lodě a obeplouvat se mi to tady celý v tím leze fakt nechce, takže tady to ukončíme. Sice jsem nesplnil hlavní misi hlídky, ale myslím, že jsem tam potopil v oblasti lodí dost, takže stěžovat si nemůžu. Hej, dostal jsem medaily. Ano. Jsem potěšen. Stříbrná hvězda. By mě taky mohli povýšit, furt Lieutenant Commander jsem jenom. OK. Tak jsme se vrátili domů po 11, no po 12 dnech, po 11. Ne, vlastně díl? Kdo jsem byl? Já nevím, který den jsem vyplouval vlastně. Nevím, kde jsem měl datum vyplutí, to si teďka nevybavuju. Tak,
OK, takže jak to teďka vypadá s povýšením? Nikdo není vhodný pro povýšení, můžu rozdat dvě medaile. Meh. Komu je dám? No, tak je dáme zase tady velitelům, no. Tyhle ještě žádný nedostali, tak dostanou medaile. Na těch hlídkách moc krátce. V pozovkách. No. Tady nic vylepšovat nemůžem, takže jsme hotoví. Kdybychom se ještě mohl podívat, jestli nemůžu dostat nějakého svého nového posádkáře. Ale buď co stream mají vysoký tady někteří. 70, 44, 41, víte, ale takže teď si tady můžu hned hodit nějaký nový námořníky. Tyhle ty dva vyhodím a dám si sem na vůdcovství tyhle. Zbraně 41, to je dobré, protože nejhorší můj má teď tady 34. Jo, nejhorší je 34, takže toho vyhodím a tohle si sem dám. A potom tu mám už jenom samý za prestiž, ale to nepotřebuju. OK. No. Tak snad to povyšování, k tomu se dostanu v nějakým dalším streamu, no. Tady mám dost jako potenciálně námořníků vhodných k povýšení, ale hra mi to zatím furt neumožňuje, což mě překvapuje. Nějaké zvláštní. OK, takže tadyhle to můžeme uložit, ještě se samozřejmě můžu nahlídnout, co mi to dá za další úkol. Ty budu pravděpodobně plnit příště. Přepravení agenta spojenecké zpravodajské služby. Aha, takže já budu přepravovat agenta do Japonska. Aha, to je zajímavá mise, to se mi líbí. OK, infiltrovat ostrov Honshu, jasně. Nejvyšší důležitost, OK. No, tady se prosníkovat, no to nějak půjde. OK, takže teďka už je tady na čase to uložit. A tenhle ten stream teda pomaličku zabalit. Tak, klik, takže jak jsem říkal, teďka tady na konci je ještě prostor, jestli máte nějaké dotazy, chcete se na něco zeptat, jestli se ptáte, kdy bude další livestream, tak nejsem vám to schopen v tuhle tu chvíli říct, protože sám to nevím, jak na tom budu s časem. Původně jsem myslel, že v tomhletom týdnu budu mít volno, že se budu poflakovat a něco všechno, ale bohužel měl jsem prostě věci, které jsem nečekal, takže Destich jsem udělat všechno to, co jsem chtěl, a proto nejsem schopen říct, jak na příští týden třeba bude nebo nebude nějaký livestream, ale je možný, že bude třeba v pátek, v sobotu nebo v neděli. To jsou nejpravděpodobnější dny a dny, které nejvíce lidem vyhovujou. Jinak, co teďka aktuálně, protože na kanále vám vychází spousta starých videí, které jsou dávno natočený, v době, kdy jsem je přetáčel kvůli svému zkouškovému období a neměl jsem čas natáčet, tak ty nám ještě vycházejí, ale a v aktuální době bych chtěl všechny upozornit, že existuje už naše Steam skupina kanálová, která je veřejná, kam můžete přijít. V popisku každého našeho videa, které je staré teďka týden nebo dva, tak už to v každém popisku teďka naleznete a samozřejmě v každém videu budoucím. A právě do událostí tam píšu, kdy jsou live streamy, okamžitě, když vím, že nějaký bude, tak to buď tak to napíšu tady na Twitch do nadpisu a napíšu to do Steam skupiny do událostí, stejně tak třeba, když hraju s kamarády nebo s těma lidma v té skupině Armu 2 na tom beta patchi, na který to teďka hrajeme tam CTIčka, funguje to, zjistil jsem, jak to nastavit, o tom jsem už mluvil v Geek Talku, tady vám vlastně, pokud vy to teďka pro ty z vás to sledujete live, vyjde zítra, tudíž v sobotu. Tak teďka Arma 2 už jsem zjistil, jaký zprovoznit, hrát v mulťáku, máme server, všechno nám funguje, takže z toho teďka můžete očekávat, že udělám video, abyste věděli, jak to všechno rozchodit a případně, abyste se teda mohli na ten náš server připojit a tu Armu 2 si s náma zahrát. Jinak s Army 3 samozřejmě taky plánujeme nějaké další věci, ale teďka zase si užíváme Army 2. Trošičku té nostalgie a v Armě 2 funguje spousta věcí líp než ve 3. Takže taky proto. A jinak příští týden bych rád natočil zase nějaké starší hry, nějaké, které bych rád upozornil, které třeba neznáte nebo o nich víte, ale nehráli jste je, takže abyste se s nima seznámili. A jinak teda budou stále vycházet starší videa, mám natočených pár technických videí, samozřejmě v pondělí vyjde Tech Talk, který budu dělat v neděli a tak dále. Mám video o rozebírání grafické karty, mám video o nastavení herních myší, to by teďka mělo taky být docela v nejbližší době. Pro ty lidi, co teďka na tohle tu část livestreamu konce se dívají z záznamu, tak už to pravděpodobně vyšlo, ale to teďka pro ty lidi, kteří na to koukají aktuálně live.
Takže asi takhle. Tak, kde ten server na Armu 2 najdou? Se tady někdo ptá. No ty ho nenajdeš, protože na něj potřebuješ mít speciální verzi upravenou Army 2, kterou jak nainstalovat a kde ji stáhneš, to se všechno dozvíš v tom specifickém videu, které teprve budu dělat. Takže jo, my Armu nehrajeme 2 na stable na Steamu, protože na té poslední verzi nic nefunguje pořádně, my to hrajeme na starší verzi, kde to všechno už fungovalo. Ale to říkám, to se dozvíš v tom videu a první tvůj dobrý krok bude, že vstoupíš do té skupiny, kde se to potom organizuje, kde je chat a všechny tyhle ty věci, kde se to potom řeší. A taky se tam píše, kdy ten server běží, protože on není nahozený pořád. Takže asi takhle. Tak, jestli na mě už tady nikdo z vás nemá žádné další otázky, tak já si myslím, že Cell Hunter můžu vyprout a můžu jít pomalu teda tady chystat věci na tu naší zítřejší kalbu, co tady budeme mít. Klik, klik. Tak, jinak jsem rád, že alerty fungovaly zjevně. To jsem tady taky nastavoval velice, velice dlouho. Jsem potěšen, že to dokonce fungovalo. Ale potřebuji pátý monitor. A nebo nějak vymyslet, jak to uskromnit na těch aktuálních, protože jinak fakt netuším. Tak, jestli teda už nikdo absolutně nic nemá, tak je čas na ten livestream teda zavřít a já se na vás teda budu těšit u livestreamu dalších videích. Pokud máte technické dotazy, pište je do TechTalku, pokud máte dotazy přímo na nás, na naší tvorbu nebo na něco přímo k nám, pište nám to do GeekTalku, případně můžete na Facebook nebo na mail, ale pouze pokud ty otázky jsou nějak, jakože se s nima nechcete šířit na veřejnosti, pokud ano, tak normálně do GeekTalku, TechTalku, stejně tam vás přiš tak přepošleme s ním, abyste je dali. Takže tohle to už je skutečně všechno a já se teda na vás budu těšit někdy příště. Mějte se dobře a nazdar.